Cigi, dneska porážka o jednu branku, 5-4, co tomu chybělo ve tvýho pohledu? Já nevím, co k tomu mám říct, no tak samozřejmě ještě jeden gól, ale já si myslím, že dali jsme 4 góly, na to bychom měli vyhrávat, no tam jsme udělali zbytečný fauly a proti jakému týmu to prostě využijou a je to velká škoda. Asi se shodneme, že Alfa Omegou byly dneska přesilovky, Liberec dokázal využít 4, kde vidíš ty největší rozdíly mezi libereckou a naší přesilovkou? Já nevím, to, když jsme viděli, jak to hrajou, proč to hrajou tak dobře, jak to hrajeme taky, no asi mají šikovnější hráče a hrajou takhle celou sezonu, nevím. Je to i ta nahrávka, byly tam hodně střely z první v té liberecké přesilovce, asi ty jako golman to víš nejlíp, že to se špatně chytá, že se proti tomu blbě přesouvá. Jo, tak oni tam taky střílili přes ty hráče, to je pro každého golmana těžký mi tak jaký góly občas dáme, že prostě když ten golman nevidí a ten hráč to trefí, vlítne to spoza beka, tak je to hrozně těžký chytat. V Olomouci jste měli po zápase dlouhou rozmluvu, tak cítil jsi dneska nějakou změnu v tom výkonu, že by ty slova padly na úrodnou půdu, aspoň v nějakém ohledu? Já myslím, že jo, tak nevím, já jsem moc nesledoval, jak se hraje vepředu, já jsem měl co dělat se sebou, ale dali jsme 4 góly v Liberci, který je první, myslím, že jsme se trošku semkli a konečně hrajeme týmově a dáme do toho ještě všechno, no ještě máme zápasy a jinak to nepůjde, no. Ta situace určitě není příjemná, jak to vnímáš ty, který si delší část sezony strávil spíš na lavice a teď v té nejdůležitější části vlastně si do toho musel naskočit a čelíš tomu? Tak naskočil jsem, takhle jsem to měl už některé sezóny, nechci, že jsem na to zvyklý, ale ten druhý golman je tam od toho, aby byl připravený celou sezónu a že se stalo tohle, prostě se to stalo a já když jdu na led, tak tam si odvíjí nejlepší práci pro těch ostatních 20 kluků. V závěru si ještě udržel naději na ty body, chytil si trestní střílení Hudáčka, ten útočil na hat-trick. Věděl si, že půjde do kličky, měl to přečtenýho? Ne, vůbec. Já jsem zkusil jenom naznačit, že mu to vypíchnu a on se ani nehnul, takže jsem myslel, že mě, jak se říká, vykoupí a naštěstí to nezastrčilo tu tyčku a dá mi to do betonu. Výhledově ve zbytku sezonu, jak to vypadá s tebou, budeš dál chytat nebo se vrátí Denis už? Vůbec nevím, teď hraje se v pátek a uvidíme, kdo nastoupí, vůbec jsme to neřešili ještě. Thank you.